Startovní jedničkou v poli 12 z výškařů je Brit Tom Parsons. Jako druhý bude skákat výškař z Kataru, bratr slavného Mutaze Baršima, Muammer Aysa Barshim. Číslo 3 má bulharský výškař s osobním rekordem venku 228 cm, Tihomir Ivanov. Už limitář na pražské halové mistrovství Evropy, to je Slovák Matúš Bubeník. Dalším mužem startovního pole je třetí z mistrovství světa v roce 2009 a tím je Silvestr Pednarek, Polsko. Skvěle běhá čtyřstovku, ale také skáče výborně do výšky, to je Američan James Harris. Loni na zlaté tretře skočil skvělých 230 cm a tím borcem je Řek Adonios Mastoras. Někdejší držitel italského rekordu letos 228 cm, Ital Silvano Cassani. Přivítáme tady dalšího mistra světa z roku 2011 a tím je borec, který umí venku 237 cm, Američan Jesse Williams. Bronzový olympijský medailista, muž s osobním rekordem 237 cm, Čech Jaroslav Bába. Dámy a pánové, a teď si pojďme představit jednoho z favoritů tohoto závodu. Borce, který vede světové tabulky výkonem 232 cm a tím je Marco Fassionati, Itálie. Muž s osobním rekordem venku 240, v hale 236 a také velký favorit dnešního závodu, Ukrajinec Andrij Procenko. Ukrajinec Andrij Procenko. Ukrajinec. Takže dámy a pánové, to je 12 borců, kteří nás tady, doufejme, hodně dlouho budou bavit. Ještě jednou potlesk pro celou 12 těchto skvělých výčkařů. Dávejte všichni pozor, oni dostávají do ruky trička, to nebylo u děvčat, tady to je. A za malou chviličku začnou bombardovat diváky tady v hale. Máte šanci získat z rukou těchto 12 výškařů tričko udělané na počest tohoto závodu. Tak se snažte. A trička už létají, chytejte, chytejte. Kdo to bude? Kdo ho chytne, toho je. Tak dámy a pánové, na stojanech už je 2,10 m, pak budeme pokračovat na 2,14, 18, 222 a tak dále. Za malou chviličku to všechno začne. Jako první se připravuje Brit Tom Parsons, finalista olympijských her v Pekingu. U stopečích byl v roce 2013, skončil 10. výkonem 2,18 m. Po něm se bude připravovat bratr slavného Baršima, tentokrát Muammer Aysa Barshim. Thank you.
Tak dámy a pánové, začínáme soutěž 2,10 m a skáče Tom Parsons z Velká Británie. Bravo, vynikající výsledek, vynikající zahájení. První zdařený pokus celé soutěže skáče Muammer Aisha Barshim a po něm Tichomir Ivanov. Muammer Aisha Barshim trénuje se svým bratrem, bude skákat i v Třinci a jeho prvním trenérem byl Slovák Luboš Benko. A 210 úspěšně. První krůček k osobním rekordům jsme viděli a pokračujeme dál. Dalším borcem je Tichomir Ivanov z Bulharska a po něm Silvestr Bednarek z Polska. Ivanov má premiéru tady v Ústopečích, ještě tady neskákal. Loďka nám poprvé spadla, ale to je taková seznamka. Říkal jsem, že tady ještě Tichomir neskákal. S Laďkou se bude seznamovat Silvestr Bednárek a po něm se připraví Adonios Mastoras. Silvestr Bednárek měl nejlepší rok. V roce 2009 si vytvořil jak venkovní, tak halový osobní rekord. Nad 230 cm pak byl zraněn. Silvestr se seznámil skvěle s ústopečskou Laďkou. Pojďme dál, pojďme se podívat na pokus Řeka Adoniose Mastorase a po něm se připraví Andrej Procenko. Tak, Mastoras tady byl už, loni tady skočil 2,20 m, byl osmý, no ale jak jsem říkal, na třetře pak 230. V teplákách a lehce 210. Andrej Procenko a budeme zvyšovat, protože Tichomir Ivanov vynechává svůj pokus na 210 a nechává si ho na další postupnou výšku. Andrej Procenko, osobní rekord 240. A jedeme dál, zvyšujeme na 214 cm. Na 214 už se představí také Matuš Bubeník, dále potom James Harris, Silvano Kesány a dalším závodníkem, kterého uvidíme na 214, bude Jesse Williams. Takže 214. Začneme opět od začátku. Tom Parsons a po něm Barshim. Thank you.
Tom Parsons naprosto jednoduše a lehce zdolal 214. Dalším závodníkem je Baršim a po něm se připraví Tihomir Ivanov. Muammer Aysa Baršim se narodil v roce 94. Je to mladší bratr. Oba trénují spolu v Aspire, což je sportovní akademie v Kataru, kde trénují i evropští trenéři. A 214, vidíte, jak má krátký rozběh. Tak uvidíme, jestli bude skákat z tohoto krátkého rozběhu i na vyšších výškách. No a my jdeme dál v soutěži, teď bude skákat Tihomir Ivanov, ten na poprvé neuspěl, ale hned se posunul na další výšku. No a Matuš Bubeník vstoupí do soutěže, tak nejdřív bulharský závodník a potom slovenský. Tak výborně, na podruhé sice letka se rozhýbala, ale to se počítá, takže v pohodě jde Ivanov na další výšku. Pojďme se podívat, jak skáče Matuš Bubeník, po něm Silvestr Bednárek. Matuš Bubeník studuje v Brně a také v Brně žije, takže to odsud má kousek. Jeho trenérem je Svatoslav Ton, letos ve Vídně 222 cm. Jedeme dál v soutěži, tak polský borec Silvestr Bednárek a po něm se nám představí v soutěži poprvé James Harris, Spojené státy. O tom by se dalo hodně povídat, hlavně to, že to je borec, který umí čtvrtku za 45-23. Volný pokus tohoto vynikajícího závodníka. Silvestr skáče pěkně a vysoko. Pojďme se podívat, jak skáče James Harris. Po něm se připraví Adonios Mastoras. Jak už řekl Jacek, James Harris je závodník, který umí skvěle běhat čtyřstovku. Jeho osobní výkon 45-23. Na mistrovství světa v Moskvě byl ve štafetě 4x400 metrů. No a do výšky umí skákat 232 cm. Právě tento obojživelník skáče nyní v hustopečí James Harris. A úspěšně. V soutěži na výšce 2,14 m teď nastoupí Řek Adonios Mastoras a po něm uvidíme poprvé Itala Cesanio. Další velice dobrý pokus, máme dalšího borce za výškou 2,14 m.
Poprvé se nám dnes představí Silvano Cassany a po něm Jesse Williams. Silvano Cassany letos 228 cm v padově. Ale 214 v ústopečích zatím ne. Tak my jsme připraveni na dalšího závodníka Jesse Williams, další mistr světa v startovním poli a potom Andrej Procenko z Ukrajiny. Výborně. Tento borec naposledy přes 2,30 m skočil v dubnu 2013 a chtěl by se vrátit do velké formy. Andrej Procenko a ke druhému pokusu Silvano Cassany. Jaroslav Bába tuto výšku vynechává, uvidíme ho na další postupné výšce. Andrej Procenko. Ještě elastňáky. Sami vidíte, v jaké pohodě skáče. Tak půjdeme na opravy, na druhý pokus. Jak bylo řečeno, Ital Cassany. Ten už letos skákal, dal 228 v padově, takže by to neměl být problém. A problém to nebyl. A zvyšujeme na 2,18 m. Na 2,18 m vynechává ještě Marco Fassinotti, ale všichni ostatní závodníci se budou snažit tuto výšku pokořit. Jesse Williams si vybral pro svůj první skok takovou pohodovou hudbu, ale prý na ty další skoky už bude potřebovat něco ostřejšího. Když tady byl naposledy, skočil 218, s čím rozhodně spokojen nebyl. Nyní už by měl být zdrav a měl by opět začít skákat tak, jak skákával. Takže držme palce. Každopádně jako první na této výšce bude skákat Tom Parsons, po něm Aisha Muammer Barshim. Takže už jsme se z té základní výšky 2,10 m dostali na 2,18. Zatím borci se připravují na ty vysoké pokusy, které očekáváme kolem té výšky 2,30 m. Tak teď Tom Parsons z Velké Británie, 30-letý závodník, který, jak jsem říkal, v ústopečích skákal už. Oba osobáky v hale venku přes 2,30. A výborně, Parsons udává tón, protože skáče jako první a zatím všechny pokusy na poprvé absolvuje. Pojďme dál. Muammer Aisha Barshim a po něm Tihomir Ivanov. Jenom informace pro rozhodčí, James Harris vynechává 218 cm a bude pokračovat na 222. Aj, chybělo maličko. Osobní rekord tohoto závodníka je 220 cm v hale, a to z loňského roku. Venku má skočeno 228. Tak, teď bude skákat sedmý z mistrovství Evropy v Curychu a tím je Tihomir Ivanov z Bulharska, po něm Matuš Bubeník, Slovensko. Thank you.
Tak bohužel po druhé už Tihomirovi laťka tady u stopečích spadla. Ale ne na této výšce, to je jasné. Matuš Bubeník a po něm Silvestr Bednárek. Matuš Bubeník je šestý ve slovenských historických tabulkách. V roce 2011 na mistrovství Evropy do 23 let v Ostravě skončil osmý. A 218 na Stojanech drží. Tak Matuš tady neskáče poprvé, takže s Laďkou si už potykal v letech minulých. Není divu. Takže teď skáče Matura. Tak teď je připraven Silvestr Bednárek a po něm řecký borec Adonios Mastoras. Tak ve velkém stylu skáče Silvestr. Adonios Mastoras a po něm Silvano Cassani. Jak jsme říkali, James Harris vynechává 218. Adonios Mastoras má osobní rekord 230 cm venku z Ostravy. Patří do skupiny Top Athletics. Adonis Mastoras, po něm Silvano Cassani. Vypadalo to, že Cassani už je připraven, že chce skákat, je nabuzen, ale musí ještě chvíli počkat. Sami vidíte, jak Adonios pěkně skáče, hezky vysoko. Letos 226. Tak teď se pojďme podívat na pokus Itala Silvana Cassaniho. Po něm se připraví Jesse Williams. Výborný pokus a Cassani má za sebou 2 metry 18. Jesse Williams a po něm se představí Jaroslav Bába. Jesse Williams se třikrát kvalifikoval na mistrovství světa v atletice a největší úspěch své kariéry zaznamenal v roce 2011 v Tegu, kde vybojoval titul mistra světa za 235. Jesse Williams. Hudba už byla rychlejší, pokus byl vyšší, Jesse Williams. No tak určitě velkým potleskem přivítáme českého reprezentanta Jaroslava Bábu, který vstoupí do soutěže. No a po něm opět Andrej Procenko. Jaroslav Bába nám udělal už hodněkrát velkou radost. To, co předvedl loni v Curychu, to čtvrté místo, fantazie, 2,30 m. Jarda Bába! A vaše dlaně! Výborně! Výborně vstoupil do soutěže český reprezentant. Pojďme se podívat na Andreje Procenka a ke druhému pokusu se poté připraví Muamer Ajša Baršim. Tak
Tak to skáče muž se stříbrem z mistrovství Evropy v Curychu. Tam dokonce zdolal i Uchova. No ani náhodou by neměl v soutěži nepokračovat. Prším a stejně tak pod něm jako Ivanov. Skáčeme 218 a toto by neměla být žádná výška pro tyto dva borce. Baršimovi pochopitelně roztleskáme jeho rozběh. Tak teď leska spadla. Baršim nemá v hale naskákáno příliš mnoho. On tady má osobák 2,20 m, venku už 2,28 m. Tak budeme držet palce. Druhý pokus pro bulharského závodníka Tichomira Ivanova. A po něm opět katarský závodník s výškařskými geny Ajša Baršim. Tichomir Ivanov. Skvělé. Tichomir je překvapení loňské sezóny, byl ve finále v Curychu, je to velký talent, kterému ještě není ani 21 let. No a my půjdeme na třetí pokus a budeme muset opět vytvořit velice bouřlivé prostředí, aby borec Kataru překonal na potřetí 218, pak bychom měli zvyšovat na 222, ale my se teď budeme věnovat této výšce, protože Muammar Ajša Baršim je trošičku v krizi, ten třetí pokus na 218, ale my tady všichni věříme, že tento 21-letý závodník tuto výšku zdolá. Pojďte si zafandit, ať mu jeho starší bratr neříká, že husto peče skvěle fandí a on by o tom nevěděl. Jedem, hop! Výborně, výborně. A máme další a všechny borce za tou výškou budeme, dámy a pánové, zvyšovat na 222 cm a pokračuje všech 12 výškařů. To je závod 222 cm a uvidíme i Marka Fasinotyho. Jako první se nám opět představí Tom Parsons a po něm, doufejme, že už se rozeskákal a ví jak na to, Muammar Ajša Baršim. Tom Parsons byl na mistrovství světa v Osace v roce 2070. No a jeho nejlepší umístění je na olympijských hrách v Pekingu z roku 2008, tam skončil osmý. Jinak se účastnil i dalších světových klání, ale ve většině případů neprošel kvalifikací. A to jak v Dauha, v Tegu a nebo v Sopotách, ale účastní se všech velkých světových i evropských soutěží. Má velké zkušenosti, za to mluví i jeho osobní rekordy, venku 230, v hale 231, sice z roku 2011, ale to neznamená, že by tuto výšku nemohl překonat zrovna u vás v Hustopečích. Škoda, škoda. Tak ještě jednou. No a my se půjdeme podívat na Baršima, který měl před chviličkou jakoby krizi, ale věřme tomu, ve výšce to tak je. To, co skáčete horko těžko na potřetí, tak na další výšce úplně napravíte tím, že to dáte na poprvé. A potom půjde opět Bulhar Ivanov. Takže uvidíme halový osobák tohoto borce z Kataru, který do této chvíle má skočeno z loňského roku 2,20 m. A
Muammar Ajša si říká o vaše dlaně, o vaše ruce. Tak to bylo velice těsné, opravdu, opravdu. Už to mohl být osobní rekord, promiň. Já myslím, že to půjde. Tyomír Ivanov a po něm Matuš Bubeník. Samozřejmě vy všichni, stejně tak jako závodníci, můžete sledovat tu videotabuli za námi. Tam máte všechno pěkně natočeno. Můžete se podívat na chyby závodníků. Samozřejmě, že je to i skvělá pomůcka pro trenéry. Tichomir Ivanov. Tak dalším borcem, který půjde, je Matuš Bubeník, kterého tady mají hodně rádi Hustopečík, má tady svůj fanklub. On tady vysvětloval, pomáhal, trénoval hustopecké atlety a atletky, takže za tomu pochopitelně domácí děkuji. A po něm půjde Silvestr Bednarek, ale teď slovenský borec Matuš Bubeník. Takže když tady má fanklub, tak doufám, že budete slyšet. Bohužel, laťka spadla. Silvestr Bednarek zatím skáče hodně vysoko a hodně s přehledem. Dalším závodníkem James Harris. Silvestr Bednarek v roce 2008 získal na domácí půdě stříbrnou medaili na juniorském mistrovství světa. Potom o rok později v litevském Kaunasu vybojoval zlatou na evropském šampionátu do 23 let. Silvestr se vybral skvělou hudbu, na kterou se výborně fandí, takže si to ještě zopakujeme v druhých pokusech. Dalším výškařem ve hře je James Harris a Adonios Mastoras. Líbilo se mi, když se Ali Juk, manažer tohoto závodu, Harris se ptal, co mu dává trénink výšky a trénink čtvrtky, tak mu odpověděl vůbec nic. Takže potlesk pro tohoto fantastického bouráka, který neví, co by skákal a co by běhal. Už se zdálo, že Harris bude jako první, ukazuje, že o tom ví. To byly boky. V Čechách tomu říkáme ještě jinak, ale byly to boky, dobře. Sami vidíte výraz Jamese Harrise, vypadá to, jako kdyby se tomu smál. No, stojí za to se na to podívat až do konce. Nyní bude skákat Adonios Mastoras a po něm Silvano Kesani. Adonios Mastoras, jak jsem již říkala, skočil letos 226 cm, byly to takové sranda závody v Řecku. Na čtvrtý pokus, což se samozřejmě nepočítá, tam skočil 230 cm. Ale i to mluví o tom, že má skvělou formu. Škoda, vypadalo to dobře. Ten rozběh je velmi rychlý a hodně dynamický. Tak zatím žádný ze závodníků nepřekonal 222 cm. Kdo bude první? No, mohl by to být Silvano Kesani, který v Padově letos skočil 228. Teď tam má o 6 cm méně, anebo po něm dobře skákající Jesse Williams ze Spojených států.
Počkáme si chviličku na praporek, bílý praporek, a jasné je to, že Kesány jako první borec překonal 222. A jak se zadaří na 222 cm Jessemu Williamsovi nebo Jaroslavovi Bábovi? Jesse Williams, po něm Jaroslav Bába. Jesse první velkou medaili na mezinárodní scéně mohl vybojovat v roce 2002, ale tam skončil na děleném čtvrtém místě. ...222 pro Jesseho Williamse. Pěkný, vysoký pokus. Tak ta startovka je postavena velice dobře, protože teď jsou tam borci, kteří jsou schopni zdolávat velké výšky. Jako třeba teď Jaroslav Bába s vaší velkou pomocí a po něm favorit závodu Marco Fascinotti. Ale Jaroslav Bába! Borec, který startoval nejvícekrát ze všech závodníků na Moravské vyškarské tour i tady v Ustopečí. Vyhrál tady v roce 2003, 4 i 5. A Jarda Bába dneska je v pohodě. A potvrdil limit na halové mistrovství Evropy. Už po druhé, ano. Marco Fascinotti a po něm Andrej Procenko. Poprvé dnes uvidíme Marca Fascinottiho, muže, který vede letošní světové tabulky. 232 cm v Birminghamu. Hop, a je tam. Tak poprvé se dostal na mě k moderování Andrej Procenko, takže zatím tento borec ani jednou nezaváhal 222. My půjdeme potom na opravy Tom Parsons, ale teď se podívejme, jak skáče borec, který umí 240 do výšky. Co se dá na to říct? Na to se dá jenom zatleskat. Je to dobré. Čekáme velké výkony. Výborně. A tleskat budeme i dál, protože tu jsou opravy, jsou tu druhé pokusy. Tom Parsons, po něm Muammer al-Shabarshi. Máme pět závodníků, kteří překonali 222 cm, ale my bychom jich chtěli více. A to záleží i na vás. Na divácích, na fanoušcích, na vašich dlaních a na vašich hlasivkách. Tom Parsons! Tak Parsons poprvé, vlastně po druhé schodil, ano, teď půjde skákat Katařán, Barším, po něm se připraví Ivanov. Tak opět Aysa Muammer. Barším útočí na svůj halový osobní rekord. Venku dokázal 228, ale v hale jenom 220. Tak můžeme začít, dámy a pánové. Tak ještě jednou půjde Barším na tuto výšku. No
No Jacku, asi je potřeba více tleskat, abychom ho ještě kapičku výše, tam chybí milimetry, abychom ho dostali na jeho osobní rekord, aby odjížděl do Třince s osobním rekordem, to by bylo parádní. Takže nezapomeňte na třetí pokusy ještě o něco více fandit. Tichomír Ivanov a po něm Matuš Bubeník, druhé pokusy na 222. Tichomír Ivajlov Ivanov se přenesl přes 222 cm. Takže máme za 6 borců, kteří budou útočit na výšku o 3 cm vyšší, ale věříme, že i Silvestr Bednarek. Já jenom doplním, že Tichomír Ivanov si vytvořil nový halový osobní rekord a to díky vám. Nejdřív tedy Matuš Bubeník a po něm Silvestr Bednarek. Tak rekordy nám začínají padat, doufáme, že to nebude poslední slovo těchto skvělých výškařů. Tak Matuš Bubeník půjde ještě jednou na tuto výšku. Silvestr Bednárek, po něm James Harris. O polském závodníku jsme si ještě neřekli to nejdůležitější a to je fakt, že byl třetí na mistrovství světa v Berlíně. Tam skočil 232 cm, od té doby byl zraněn. Ale vidíte, jak se mu zde líbí, jak se krásně směje. Super skok. No tak James Harris teď doprovázel Bednarka na kytaru, jak jste všichni viděli. Když se tady najde nějaký skvělý bavič a tentokrát tento Američan je skvělý, po něm Adonios Mastoras, ale věnujme se teď skvělému Jamesi Harrisovi. A ten vás musí strhnout k tomu rozpleskávanému rozběhu. Je to prostě velký showman. Sice možná trenérům se takový styl asi nelíbí, ale účel světí prostředky. Tak podíváme se, jak to bude Harris prožívat ten svůj pokus. Tentokrát bez emocí, asi je spokojen, pokračujeme dál. Adonios Mastoras a třetí pokus čeká Toma Parsonse. Pozor, pozor, ať nám tam nespadne na nějaké rozhodčí. Každopádně 222, skvělý rozběh, velmi rychlý. A Adonios bude pokračovat dál. Tak dámy a pánové, 9 výškařů zdolalo 222 a 3 se o to budou pokoušet. Jako první Brit Tom Parsons a po něm Muammar Aishabarshim. Tak a teď, protože se skutečně jedná o třetí pokusy, pojďte, zafanděte, zatleskejte a rozdejte velkou vlnu, po které se povezou tyto tři výškaři. Tak ne.
Zatleskáme Tomovi, poděkujeme za předvedený výkon, byl skvělý. Tom Parsons je prvním závodníkem, který se rozloučil ze soutěží na 218 cm. Jak se bude dařit Aishovi Muamerovi Baršimovi? Jde na osobní rekord. Vzpomínáte, jak jste fandili? Bylo to málo. Musíme fandit víc. Osobák pro Kateřana. Aj. Tak třeba v Třinci, poděkování hustopečskému publiku, potlesk pro mladšího bratra z Baršimů. Tak je vidět, že brácha bude muset v Třinci na něj dohlídnout. Matuš Bubeník uzavírá třetí pokusy na výšce 222. Tak vaše dlaně pro tohoto slovenského výškaře. Tak, takhle vám dává. Tam už se zvedá fanklub tohoto bouráka a všichni mu tam vzadu fandí, výborně. To bylo velice těsné. Potlesk pro Matuše Bubeníka. I on vám děkuje za to, že jste ho skvěle podporovali. My budeme zvyšovat. A další výškou je 225. Skvělé, Kačeň. Tentokrát bude začínat Tichomir Ivanov, protože závodníci před ním již vypadli. Takže jako první Tichomir a jako druhý Silvestr Bednárek. Takže z té 12-3 vypadli Bubeník, Parsons a Baršim. A 9 borců pokračuje na výšce 225. Při zdolání této výšky už tito borci nakukují do světové desítky. Tichomir Ivanov již skákal v Otrokovicích, tam skočil 218 cm, skončil na druhém místě. Rozhodně je to závodník s nejdelšími vlasy v celém startovním poli. Má tady Tichomir nějaké faninky? Dámy, komu se líbí? Tak zatleskejte pořádně. No a takhle je potřeba tleskat, když skáče. Tichomir Ivanov už si zde zlepšil halový osobní rekord, ale 225 by se psalo lépe. Takže faninky, jedem, je mladý, pěkný, nadějný, fandíme! Nový osobní rekord pro Tichomira Ivanova. Congratulations! Tak to bylo skutečně skvělé. Takhle se bojuje na hustopečském skákání. Pojďme dál. Silvestr Bednárek a James Harris. 225 na stojanech, prvé pokusy.
Silvester Bednarek zatím neuspěl, ale tahle ta muzika, kterou si pouští Bednarek Harrisovi, hrozně pomáhá, on se tady vždycky uvolní. No, Harris se vždycky rozkotačí, možná, že bychom mu měli také pustit Ghostbusters, možná, že by skákal ještě o něco více. Má tady nějaké faninky James Harris? No, abyste se, dámy, nezbláznili, je tady spousta krásných českých kluků. Takže holky, jdeme do toho, protože tenhle chlap umí skákat vysoko. James Harris, po něm Adonios Mastoras. Tak Harris je skutečně bavič, tak jak to má být. Nezdolal tuto výšku, teď je připraven Adonios Mastoras a po něm Silvano Cessani. Bravo, Cessani potvrzuje to, co říkala před chvilkou Kačenka, že na řeckých legračních závodech dal 230, formu má, to je vidět. Silvano Cessani a po něm Jesse Williams. Jeden ze dvou italských výškařů v našem startovním poli. Tak dalším borcem je Jesse Williams a potom opět Harabole Hala bude dunět, protože skákat bude Jaroslav Bába, ale Jesse zatím si vybíhal dvakrát ten oblouk tak, aby se vešel dobře pod tulačku. A už tady má svoji muziku, kterou mu pouští pořadatelé tohoto závodu. A opět vaše dlaně pro tohoto sympatiáka. Takže si se zatím nepřidá k těm dvěma, kteří zdolali 225. No ale my bychom chtěli, aby se k ním přidal Jaroslav Bába. Po něm bude skákat Marco Fassinotti. Jaroslav Bába každý rok skáče na písničku Jump, tedy skok, a skáče, jak nejlíp umí. Když se zeptám, kde má Jarda fanoušky a faninky? Já doufám, že v celé hale. Kdo fandí Jardovi? Ten tleská. Jaroslav Bába! No a my jdeme soutěžit dál, teď bude skákat vedoucí světových tabulek Marco Fassinotti a potom jeden z velkých favoritů nejenom tady této soutěže, ale celého moravského výškařského tour, protože bude skákat i toho 8.2. Třinci Andrej Procenko. Ale nejdřív Fassinotti Itálie. Yeah.
Dámy a pánové, vedoucí lídr světových tabulek potvrdil, že skutečně právem vede letošní světové tabulky výkonem 232. Andrej Procenko a jeho první pokus na 225, druhý pokus má před sebou Silvestr Bednárek. Andrej Procenko jel z Oděsy, tam nebylo hezky, autobusem potom do Kyjeva ráno letěli a pak busem do Vídně a sem, takže má za sebou opět dlouhou, dlouhou cestu, velmi únavnou. Proto tak rychlá hudba, proto vaše dlaně potřebuje trochu nastartovat. Nevadí, nevadí, jdeme do druhých pokusů. Takže se podívejme do zápisu. Tři borci zdolali na poprvé 225. No a my jdeme na druhé pokusy, takže Silvestr Bednárek a po něm skvělý James Harris. Výborný pokus a Silvestr Bednárek je za výškou 225 cm, skvěle. James Harris, po něm Silvano Cassani. Vidíte, že James Harris je veselý chlapík, který jako jediný z výškařů má na hlavě čtvrtkařskou čelenku. Mluví to také o tom, co všechno umí, jak běhat, tak skákat. A potřebuje vaše dlaně, potřebuje vaši podporu. Tak ani na podruhé, snad to zvládneme všichni společně na potřetí. No a teď budeme zase pomáhat dalším dvěma borcům. Připravený je Ital Cassani a po něm Jesse Williams. Takže skáčeme druhé pokusy 225 cm a to už je výška, která otvírá borcům světovou desítku v letošní sezóně. No a Cassani patří k těm, kteří mají dneska na hodně. Jesse Williams a po něm Jaroslav Bába. Když tady byl naposledy, Jesse Williams skočil 218 a měl kratoučké vlásky na ježka. Jesse Williams je tady znovu, už skočil více, skočil 222, vlásky mu narostly a nyní se pokouší o 225 na podruhé. A tenhle milý chlapík z Ameriky potřebuje také vaši podporu. Tak doufejme, že nebudeme tak vzdychat, jako Kačenka teď vzdychla při pokusu Jesseho Williamse, protože Jaroslav Bába nám předvede určitě skvělý pokus. Nechci se ho takhle napřímo ptát, ale budeme mu moc a moc fandit. A kdo půjde po něm? Po něm půjde Procenko. Ano, Andrej Procenko půjde na druhý pokus. Tak Jaroslav Bába si tady upravuje svůj rozběh, vy si trošku odpočíňte, ale asi tak jenom pár vteřinek a půjdeme do toho. A hala bude pomáhat český reprezentant, který před malou chviličkou
dokázal skočit 222 cm a to je právě limit Českého atletického svazu na to, aby Jarda Bába za nás bojoval v O2 aréně. Jo, je to tam, Jardo, 225 cm. Jarda vám radost sami taky a všichni. A viděli jste, jak to bylo vysoko? To půjde ještě výše. Pojďme zkusit přenést přes tuto výšku ještě Andreje Procenka, protože Andrej umí skákat hodně vysoko. A my chceme vidět světové výkony v hustopečích. Stříbrný z mistrovství Evropy v Curychu, Andrej Procenko. Tak dovolím si tvrdit, že je na něm vidět ta únava z cestování. Uvidíme, jestli se ještě zmátoří. Tak začali jsme s 12 výškaři, 3 už nám vypadly, teď jich 6 skočilo, další 3 bojují. No a jak to bude vypadat teď? Takže Sylvester Bednarek a po něm James Harris, ne? Pardon, Harris, ano, James Harris, omlouvám se. Bednarek si zasloužil ten potlesk, takže 2 Američané, ano, James Harris a Jesse Williams. Tak Harry se dlouho soustředil a děkuje vám. Je to škoda, jak tady předvádí ustopecké publikum, že Harry už nebude závodit, ale hrozně. Vypadá to, že ustopeče si našli nového oblíbence. Škoda, že už nebude skákat dál, ale co kdybychom si ještě v soutěži nechali Jesseho Williamse? Co vy na to? Jesse Williams a Concourse Come With Me Now, to je jeho píseň. Po něm bude skákat Andrej Procenko. Zachraňme Jesseho Williamse! Dámy a pánové, v tuto chvíli jsme vyrovnali rekord v hustopečích, protože v roce loni tady skočilo 7 výškařů 225 a právě díky Williamsovi se to stalo i teď, ale my můžeme být ještě lepší, protože Andrej Procenko je připraven předvést nám pokus a já se vrátím ještě k Harrisovi. Harris bude skákat v Ostravě, takže ještě ostravské publikum uvidí to toho showmana a ostravská laťka je 27. ledna. Teď ale pojďme k Andreji Procenkovi, má před sebou třetí pokus. Ano, všichni stávají. Mluvili jsme o vyrovnaném rekordu a je tu jaký rekord, Jacku?
To znamená, že loni tady skočilo 7 borců 225 a dneska večer 8. Ustopeče jsou prostě světovou velmocí. Momentálně dnes zcela určitě na celé planetě, ale tady se skáče skutečně fajn. A i Andrej Procenko, který, jak říkala Kačenka, objel půlku země koule, protože to je hodně daleko, odkud jsem přijel, tak našel v sobě ještě zbytky sil a nenechal se zahambit, aby skončil na výšce 222. Tak, budeme zvyšovat 228, co to znamená z pohledu světových tabulek, to už je první desítka zcela určitě. No a my tam máme pořád ve hře ještě 8 borců, to znamená, že vůbec nic není rozhodnuto. 228 cm znamená přesně třetí místo světových letošních tabulek. Na tomto místě je zatím Silvano Cesari, který 228 překonal v Padově. A ještě Wally Ellenson. A máme tady upozornění pro rozhodčí. Jesse Williams vynechává tuto výšku. Takže Jesse Williams nebude skákat 228. Ale skákat i bude Tichomir Ivanov, bude skákat jako první, po něm se připraví Silvestr Bednárek. Tichomir Ivanov jde na absolutní osobní rekord 228 cm. Tuto výšku skočil v loňském roce. Kragujevci. Tak Ivanov na poprvé neuspěl na výšce 228, která by znamenala jeho absolutní osobní rekord. Tak teď půjde Silvestr Bednárek, na předchozí výšce uspěl na podruhé a po něm Adonios Mastoras, ten byl úspěšný na 225 hned na poprvé. Tak. A dámy a pánové, toto je polský limit na halové mistrovství Evropy, které bude začátkem března v Praze. Tak držme tomuto polskému borci palce. No a málem to Silvestrovi vyšlo, ten polský limit na Evropu. Bude mít další šance. Adonios Mastoras z Řecka a po něm Silvano Cesari z Itálie. Rovněž pro řeckého borce Adoniose Mastorase je to limit na pražské mistrovství Evropy. To zcela určitě vyjde na dalších pokusech. Tak teď by měl skákat Cesari a po něm Jesse Williams. Ne, tak ten vynechává, ano. Jaroslav Bába. Tak zatím ještě nikdo neuspěl na výšce 228 cm. Jak jsme vám říkali, je to první pětice, nebo Kačenka řekla vlastně do třetího místa ve světových tabulkách. Tak dámy a pánové, a Cesari chce takto rozleskat. 228 už letos v Padově zdolal. Tak tady v ustopičích zatím neuspěl.
Jaroslav Bába a po něm Marco Fassinotti. Opět se optám na stejnou otázku. Zdali pak se fanklub Jaroslava Báby rozrostl? Kdo fandí Járovi? Přesně tak. Skáče Jaroslav Bába 228 cm. Bude prvním, kdo překoná tuto výšku? Viděli jste skvělý pokus Jaroslava Báby na 228. A pojďte se podívat ještě na opakování, ta rezerva, ta tam byla. Tak přátelé, na to se kouká dobře, když český borec vede a zdolá 228 cm. Jardo, moc ti děkujeme, je to skvělá paráda. My pokračujeme. Tak jeden z favoritů, který letos už dal 232, Marco Fassinotti, je připraven skočit tuto výšku. A po něm Andrej Procenko, který se zachraňoval na předchozí výšce. Tak jsme rádi, že to vypadá na souboj Bába Fassinotti. A protože jsme fair play publikum, fandíme i Italovi. A Fassinotti je dobře připraven na tento závod. Skvěle, bude to velký závod mezi italským reprezentantem a Jaroslavem Bábou. Ano, ano, ale nesmíme zapomenout na Andreje Procenka, který sice výšku 225 skákal na potřetí, ale to nic neznamená. V jeho případě rozhodně ne. Muž, který byl druhý na evropském juniorském šampionátu, třetí na mistrovství Evropy do 23 let, druhý na světové univerziádě. Zatím na první pokus 228 neskočil. Pojďme na druhé pokusy. Tihomír Ivanov, Bulharsko, a po něm Silvester Pednarek. Skáčeme 228 a pro oba dva tyto výškaře, respektive hlavně pro Pednareka, to znamená limit na halové mistrovství Evropy v Praze, na které se všichni těšíme od roku 78. Tady žádné velké mistrovství nebylo. Pět borců na druhé pokusy, máme se pořád čím bavit a na co koukat. Ivanov zatím neskočil 228, kterým by si vyrovnal svůj venkovní nejlepší výkon, ale na hustopeče bude určitě rád vzpomínat, protože tady si vytvořil svůj halový osobák výkonem 225. Silvester Bednárek a po něm se připraví Adonios Mastoras.
opět ta známá muzika. Ať žijí duchové, ať žije Silvestr Bednárek. 228 na podruhé. Jen tak, tak, tak rozhodně Silvestr na to dneska má. Tak Mastoros nám předvede teď druhý pokus na výšce, která by ho katapultovala na mistrovství Evropy, a po něm Ital Silvano Kesany. Oba mají tedy druhé pokusy na výšce 228 cm. Těsné pokusy, ale bohužel to nevychází. Silvano Kesany a po něm Andrej Procenko. Silvano Kesany byl držitelem italského rekordu ještě předtím, než ho překonal Marco Fassinotti. Takže tady máme dva závodníky z Itálie, v podstatě ty nejlepší, které Itálie má. Tak teď půjde Andrej Procenko, který by měl skočit tuto výšku, protože Jaroslav Bába tím pádem se pasuje do role favorita celé moravské výškařské tour. Šel by do toho s náskokem 4 cm, ale Procenko je velký bojovník a velký skokan, i když právě to cestování mu asi nepřidalo. Pak půjdeme na třetí pokusy, kde by měl začít Bulhar Tihonov. Ale teď Procenko a vaše dlaně. Je to skutečně výškařská megahvězda. Tak tohle bylo zase těsné. Je to škoda. Je tady pět závodníků, kteří půjdou na výšku 228 ještě jednou. Jako první Tichomir Ivanov, po něm Silvestr Bednárek. Tichomir Ivanov si už dvakrát vylepšil osobní rekord, ale faninky nějak zaspaly, protože kdyby pořádně fandili, tak už Tihomir 228 dávno skočil. Holky, co vy na to? Tak je to správně. Hustopeče pořádně fadí. Třetí pokus pro Tihomira Ivanova. Halový osobní rekord pro Tihomira Ivanova a velký potlesk Hustopečské haly. No ale dámy a pánové, musíme uznat, že to tady rozjíždíte opravdu na plné pecky. Jste skvělé publikum. Pojďme hrát borce zase dál, protože máme další kritickou výšku, na kterou půjde Silvestr Bednárek, třetí pokus, a po něm Adonis Mastoras. Jdeme do toho, dámy a pánové. To byla škoda, ale Bednárek určitě na dalších závodech ten polský limit na Prahu překoná. Děkujeme mu za skvělou zábavu, za skvělou muziku.
Hlavně Harrisovi se to hodně hrozně líbilo, ale nám všem taky. Pojďme dál. Právě nám se to taky líbilo, jestli by si náhodou nějaký atlet nechtěl vzít tuto hudbu na další postupné výšky. Dáme to jako úkol manažerům závodu, jestli by tuto muziku nechtěli nabídnout dalším atletům. Každopádně, teď bude na jinou muziku skákat Adonios Mastoras a po něm Silvano Cassani. Jsou to třetí pokusy, takže se nezdráhejte a fatěte. Zatím skočili pouze dva. Adonios chce ticho. Ale bohužel, ani to nepomohlo. Každopádně díky celé hale za to, že tak skvěle spolupracujete se všemi atlety. Tak, ti, kteří jsou poprvé na atletice tady v Hustopečích, i takhle se skáče do absolutního ticha. No ale my máme tady další borce, kteří to budou zkoušet. Ital Cassani a po něm Procenko. Dva borci. A bravo! Cassani to dokázal a máme třetího závodníka. Italský večer pokračuje. A co na to, Procenko? Všichni to chápeme, to jeho cestování bylo strašidelné. Tak uvidíme, jestli najde v sobě trošičku sil, aby tuto výšku skočil. Andrej Procenko, třetí pokus na 228, na 225 se nám to také povedlo. Na 225 na potřetí skočil. A zvládl to i teď. Na 230 cm bude pokračovat pět závodníků, protože Jesse Williams 228 vynechával, bylo to kvůli malé křeči a Jesse jde hrdině na 230. Stejně tak jeho souputníci, kterými jsou Silvano Cassani, Jaroslav Vába, Marco Fassinotti a Andrej Procenko. A už je tam zase ta magická hranice 2,30 m, připomínám světové tabulky Fassinotti 232, Ivanuchov 230 a pak už Hustopeče. Uvidíme, kolik těch borců z těch pěti se naštocuje do té první pětky. A ještě tady máme zprávu, že Dmitrik ve Volgogradě dneska skočil 231, ten se posunul tedy na druhé místo, takže Fassinotti 232, Dmitrik 231, Uchov 230 a uvidíme, jak to bude vypadat po Hustopečích. Tak kdo začíná na výšce 230 cm? Silvano Cassani a po něm Jesse Williams, jak bylo řečeno, předchozí výšku vynechal. Cassani, chce vaše dlaně a skáčeme hodně vysoko. Výborný pokus, ale zatím to ještě nevyšlo. Tak Italové se nám v Hustopečích rozjeli. Jak to bude s Američanem Jesse Williamsem? Jesse byl dlouho zraněn, ten vlak závodníků, kteří skákají 240 cm, mu trochu ujel, ale jak sami vidíte, Jesse se opět do formy kolem 230 vrací. Vlastně v roce 2012, 13 a 14 měl problémy s odrazovou nohou, ale už je vše, jak má být a tento usměvavý muž už opět skáče. Jesse Williams!
Že si nezdolal tuto výšku, jsme všichni viděli, a teď borci, kteří napoprvé uspěli na předchozí výšce. Nejdříve tedy Jaroslav Vába a potom Marko Fascinotti. Tak Jaroslav Vába a opět hala bude znít jako obrovský buben. Budeme pozbuzovat Jaroslava Vábu, který je na letošní halovou sezonu skvěle připraven. A už je tady hudba, kterou má Jarda Bába vždy, když skáče výšku s hudbou. Lehce skozeno. Tak Jarda se na letošní rok, tedy na rok, kdy se halové mistrovství Evropy koná právě v Praze, skvěle připravil. 230, to je meta, kterou by nemělo být problém pro Jardu překonat. A stejně tak by to neměl být problém pro Marka Fascinottiho. Jak jsme již několikrát říkali, letos Birminghamu hned na prvních závodech 232 cm. Tento závodník je sice Ital, ale připravuje se ve Velké Británii. Jeho trenérem Fus Ahmed. První muž světových tabulek, Marko Fascinotti. Taky Fascinotti si poprvé při dnešním dni zapsal křížek do zápisu. Bude skákat Andrej Pročenko. Tak Andrej Pročenko je připraven, aby zakončil sérii prvních pokusů. Zatím tedy, tak jak jste viděli, nikdo z těch čtyřech předchozích borců tuto výšku nezdolal. Takže Kesany potom půjde na druhý pokus, ale my se soustředíme teď na tohoto borce stříbrného z mistrovství Evropy v Curychu. A tak Pročenko dokázal, že umí. Tak se to všechno otáčí, Pročenko jde do čela závodu. Taková je výška. Dokázal, že i přesto, že je unaven, že se dokáže zmátořit a skákat 230 na každých závodech. Co na to závodníci jako Silvano Kesany a Jesse Williams? Silvano Kesany bude skákat, Jesse Williams se připraví. Tak Silvano Kesany si vylepšuje letošní nejlepší výkon. Zatím to bylo 228, vylepšení na 230. Skvělé výkony. Skvělá podívaná, kde jinde než v Hustopečích. Pochopitelně zásluhou závodníků, zásluhou diváků a taky to, že možná dvě minuty tady nebyla zemská tíže tak, jak by měla působit. Takže využili toho skutečně dva velcí borci. Jesse Williams, mistr světa ve skoku do výšky a po něm Jaroslav Vába. A Jesse chce, aby jsme ho dostali za tuto výšku. Naposledy 230 skočil v dubnu 2013. Tak zatím duben 2013, Jesse Williams nesopakoval, bude mít ještě jednu šanci. Bude skákat Jaroslav Bába, po něm Marko Fascinotti.
Vyzkoušíme si, jak to umíte. Já mám takový pocit, že jste to ještě z minulých let nezapomněli. Takže kdo je nejlepší? Jaroslav. Kdo skočí 230? Jaroslav. Přesně tak. A kdo se o to zaslouží? Hustopečské publikum. Všichni na nohy a faníme. Tak Jaroslav Vába bude mít ještě jednu šanci, teď druhou šanci na této výšce. Bude mít vedoucí závodník světových tabulek a tím není nikdo jiný, než jsme ho tady několikrát viděli, Marco Fassinotti z Itálie, který na mistrovství Evropy v Curychu 7. 226, ale letos v Birminghamu skočil italský rekord 232 cm a útočil tam na 235. A Marko odpověděl tím správným způsobem. Přijal tu hozenou rukavici ukrajinského borce a máme třetího závodníka za výškou 230 cm. Je to skvělé, jsou tam tři, ale my bychom jich tam chtěli vidět ještě o něco více, protože bude skákat Jesse Williams a po něm Jaroslav Bába. Jesse Williams je držitel ceny Jesseho Owense v roce 2014, který v loňském roce skončil nejvíce 229. Umí skákat do dálky. A v Hustopečích chce skočit konečně znovu 230. Come on, Jesse! Nevadí, Jesse Williams is back. Congratulations. Tak, dámy a pánové, teď jsem se na to postavil, abych vám ukázal, že bude o hodně. Jaroslav Bába, o něm by se dalo vyprávět moc a moc, jenom si třeba připomeňme tu jeho bronzovou medaili na olympijských hrách v Athénách, kdy byl tak drzý, že vynechal jednu výšku a pak to všechno zachránil a přivezl k naší radosti bronzovou medaili. Loni předvedl neskutečný závod v Curychu, kdy zahájil sezónu tady v hale nemoc šťastně. On tady byl třeba loni 12. výkonem 220, ale pak v Curychu skvělých 230. A tady Jarda Bába útočí na 230. Tak nám to vůbec nevadí, protože předvedl skvělý závod Jarda Bába. Přejeme mu další úspěchy na závodech a velký úspěch na halovém mistrovství Evropy v Praze. A koho uvidíme na halovém mistrovství Evropy v hale? Jaroslava Babu! Takže my budeme zvyšovat a mezi tím vyspovídáme Jaroslava Bábu. Využijeme té chviličky,
než rozhodčí dají výšku 232. Mezitím, co se Jarda obléká, doufám, že nám neupadne, jsem k němu přiskotačila s mikrofonem. Jardo, 230 vypadalo hodně nadejně, ale tentokrát to o maličko nevyšlo. Měli diváci fandit více, nebo to byla vaše chyba? Tak mě to strašně mrzí, těch 230, určitě jsem dneska na to měl. Já vždycky říkám, že se tady rád vracím a skáče tady výborně. A moc děkuju zase za podporu a vy jste opět skvělí. A pokračujte v tom dál, díky. Tak to byla slova Jaroslava Báby, který nám zcela určitě ještě udělá v halové sezóně hodně velkou radost. Tak, 232 cm a už to začíná. Kesany, Itálie. Tak kdo skočí, vyrovná nejlepší výkon Fasinottiho, který bude skákat? Marco Fasinotti bude nyní v ústopečích útočit na svůj nejlepší výkon letošního roku ve světě. Marco Fasinotti a po něm Andrej Procenko. Marco Fasinotti začal skvěle skákat v loňském roce, tedy v roce 2014. A v roce 2015 v tom výborně pokračuje zahájení sezóny 232 cm. Marko má trošičku malé doskočiště, ale věřte, to doskočiště je tak, jak má být. Sami vidíte, že Marco Fasinotti má výbornou formu a na 232, myslím, že všichni tady víme, že na to má. A určitě jste lepší publikum, než to v Padově, protože Marko tam skočil 232 a určitě mu všichni nefandili tak skvěle, jako vy v Hustopečích. Pochopitelně, že atletika a skok do výšky má svá pravidla. A teď je jasné, že Andrej Procenko je na čele tohoto závodu, protože předchozí výšku skočil na poprvé. Fasinotti na druhý pokus. A jinak má zápis docela dobrý. No a asi třetí je Kesany v tuto chvíli. Ale uvidíme. Teď už jde Andrej Procenko. Borec, který je v klubu těch, kteří dokázali skočit 240. Tak ani jeden z těchto borců nestolal 232, kdo bude první? Zatím je to tak, jak jsem říkal. No a pojďme teď na druhé opravy. Připraveno Silvano Kesany z Itálie. Silvano Kesany a po něm Marco Fasinotti. Tak to bylo těsné. Sami jste viděli, že Silvano Kesany byl zatím nejblíže k tomu, aby 232 překonal. Pojďme dál. Marco Fasinotti by si rád vyrovnal letošní nejlepší světový výkon, protože by ho to dostalo do popředí závodu, ale to je pořád ještě ve hře Andrej Procenko. Ale teď je připraven italský borec Marco Fasinotti, držitel italského rekordu právě tímto výkonem 232.
Dámy a pánové, italský večer pokračuje. Sledujme výkon italského výškaře. Ano, ano, ano. Tak Facinotti dokázal, že 232 umí. A Andrej Procenko vynechává a k mikrofonu opět lákám Kačenku. Ano, ano, Andrej Procenko vynechává. Bude skákat na další postupné výšce, takže nyní máme před sebou třetí pokus Silvana Cassaniho. Jeden Ital skočil, a co ten druhý? Pojďme předvést, jak jste skvělí. 232 Silvano Cassani. A Hustopečská hala fandí, protože je nejlepší. Všichni na nohy a jedem. Škoda, škoda, děkujeme Silvánu Cassanimu. 230 cm je jeho výkon, který si odveze z Hustopečí. A skončí na třetím místě. V dnešním skvělém a napínavém závodě budou pokračovat dva závodníci. Itálie versus Ukrajina. Marco Facinotti versus Andrij Procenko. O něco lépe je na tom Marco Facinotti, protože Andrij Procenko bude mít na 234 cm pouze dva pokusy. No a 234 cm to znamená jediné, nejlepší světový výkon letošního roku v hale. Nový italský rekord například. A pardon, tak vyrovnaný italský rekord. No každopádně Marco Facinotti se za poslední dva roky hezky rozeskákal, protože v roce 2013 měl na svém kontě pouze 227 cm. No a v loňském roce už to bylo 2,34, no a letos opět útok na 2,34. Marco Facinotti! Tak Facinotti bude čekat na to, co provede s dalšími pokusy Procenko. Opakujeme, že Procenko si nechal pouze dva pokusy. To všechno je možné a bude skákat teď svůj, sice první, ale je to už druhý pokus na výšce 234. Procenko má v hale 236, venku 240. Tak Andrej zatím nebyl úspěšný a půjdeme opět ve stopách těchto dvou borců Facinotti Procenko. Chviličku odpočívejte, protože na to máte právo. A za malou chvíli po vás budeme chtít, abyste byli ještě hlučnější, ještě hlasitější a ještě lépe fandili než doposud. Půjde to?
Půjde to? Máte ještě sílu? Ne nebo ano? Já nic neslyším. Ano. Výborně. Ne, neslyším. To nechci slyšet. Máte sílu a musíte ještě fandit, protože 2.34 je nejlepší světový výkon a jsou zde dva závodníci, kteří se o to budou snažit. Marco Fascinotti a Andrij Procenko. Jako první Marco Fascinotti. Je váš a vy jste jeho. Jdeme na to. Hlasitě, máte ještě hlasivky, máte nohy. Hop, hop. Nejlepší světový výkon roku. Marco, you the best. Congratulations. Procenko, hádejte co, vynechává. Vynechává a další postupnou výšku je 236 cm. Tak dámy a pánové, to je zase obrovský závod tady v Ústopečích. Kdyby někoho náhodou napadlo tady tyhle ty závody zrušit, tak my ze západu sem potáhneme, anebo si to vezmeme do toho, ale to, co tady vidíme... Ale my takovou... z Prahy taky. Prosím? My z Prahy taky. A vy taky. Tak, protože tohle to je fantastický závod a to, co tady ty borci předvádějí, je zásluha pochopitelně jich, diváků a tak dále, ale hlavně stojí to nějakou tu kačku, ale je to vynikající závod. Čtvrtý nejlepší výkon v historii jsme viděli a teď utočíme na 236, což je nejlepší světový výkon. No a ten, tak to prostě další světový výkon, pochopitelně, máme už 234, italský rekord. Procenko by si vyrovnal svůj halový osobní rekord. Tak to si myslím, že jsou skutečně skvělé závody, skvělé závody. No Procenko to má o to těžší, že... V jeho zemi je těch výškařů, kteří skáčou hodně vysoko, o hodně více než v Itálii. Pochopitelně světový výkon roku, který vylepšil Fascinotti o ty 2 cm. Marco Fascinotti. Je to hodně, hodně vysoko. 236 by byl nový italský absolutní rekord. Procenko dvakrát neskočil předchozí výšky, 230, 232, má jeden jediný pokus, na to na všechno má právo, 236, když skočí, okamžitě se otočí stav soutěže. Dámy a pánové, celá hala, půjdeme na nohy a budeme pozbuzovat. Atletická bitva největší úrovně. Skvělý Andrej, skvělý bojovník, vynikající výkon, děkujeme. Nyní už je jasné, kdo je vítězem Hustopečského skákání pro rok 2015. Pamatujete si jeho jméno? Je to Marco... Ještě jednou, Marco... Neslyší vás, ještě jednou, Marco... Správně, Marco Fascinotti.
A nyní bude skákat 236 cm. Je to solo závod, dva pokusy pro Marka Fasinotyho. Oddychněte si, vytřeste si ruce, nohy, odpočiňte si, protože přibližně za 2-3 minutky se to tady musí všechno rozeznít. Nejenom staří, mladí, ale i všichni ostatní. Jenom pár informací o Markovi Fasinotym. Narodil se 29. dubna v roce 1989. Jestli je ženatý, dámy, nevím, to byste se ho museli zřejmě zeptat. Byl finalistou na juniorském světovém šampionátu v Bydhošti v roce 2008 a se vstupem do vojenského sportovního centra Sportivo Aeronautica Militare se dostal také na první evropský šampionát. Bylo to v roce 2010 v Barceloně. Tam skončil 9. výkonem 223 cm. Na halovém mistrovství Evropy 2011 už začal stoupat nahoru. To byla Paříž, tam skončil 6. s osobákem 229. No a sami vidíte, že pokračuje. Pokračuje dál a jeho výkonnost roste. Tak jdem, už jste si odpočali, jdeme do toho. Je to na vás. Tak dámy a pánové, velký potlesk pro tohoto borce, který řádí na tom doskočišti. Ukončil soutěž, rozhodčí mu gratulují, celá hala mu tleská. Vyrovnaný italský rekord 234 a útok na 236. Dámy a pánové, nikam neodcházejte, bude vyhlášení prvních 3 nejúspěšnějších výškařů, potom vyhodnocení typovací soutěže. A máme tady napsáno i závěrečné konfety, takže to tady bude opět lítat. Práci pochopitelně bude mít správce haly. Dneska totiž uklízí ten, kdo rychle nezmizí. Nikam nemyslte, on to tak Jacek nemyslel. Samozřejmě ještě počkejte na to, koho vylosujeme, kdo získá ceny. 14 cen. Je tady někdo, kdo typoval 234 cm? Jako nejlepší výkon mužské soutěži, kolik vidím ručiček nahoře? 1, 2, 3, 4, 5, 6. No je vás dost, takže tady ještě počkejte, nikam nechoďte. Za malou chviličku bude vyhlášení. My se pokusíme samozřejmě pro vás vyzískat nějaké pocity od vítězů a poražených. No a samozřejmě, že vás ještě chceme chvíli vidět. Ještě jsme si vás příliš neužili, takže nikam nechoďte.
Dámy a pánové, máme připraveno závěrečné vyhlášení druhé soutěže dnešního nádherného večera 16. ročníku hustopečského skákání. Dovolte mi, abych sem pozval paní starostku. Tak prosím paní starostku Hanu Podměšilovou, pojďte sem k nám. Spolu s ní marketingový ředitel firmy Agrotec, generálního sponzora, pan inženýr, promiňte. Martin Novák, už jsem tady. Šárka Kašpárková, která je jako ta, která bude předávat pochopitelně rovněž ceny, a vyhlašujeme pořadí mužů. Na prvním místě a vítězem se stal skvělým výkonem 234 cm italský reprezentant Marco Fascinotti. Na druhém místě 230 cm a to je úspěch pro ukrajinského borce Andreje Procenka. A na třetí příčku si vyskočí další Ital za výkon 230 a tím je Silvano Cesani. Tak to je nejúspěšnější trojice. Teď máme připravené rozhovory s těmito borci. Tak a já už poprosím Marka Fascinottiho, než se všichni vytratíte, aby k nám přišel a také nám sdělil něco o svých pocitech. It was a great performance, congratulations, 234. Did you expect it that you can jump 234 over here in Stopeče? I jumped 232 a couple of weeks ago, so I knew I was in good shape and I was just trying to achieve what I could. So you have a great performance over here, you showed great performance. What about European Championship in Prague? That's of course my goal for the season. I hope I can build good average performance up to them. You've got some wine. Do you like wine? Yes, I do. Did you try wine from Hustopeče already? No, it's my first time here in Hustopeče. But I won't drink all of that by myself. So you will drink it today? No, not at all. Maybe one glass tonight. Okay, congratulations and thank you very much. Some pictures for photographers. Marco Fascinotti skočil 234, sice s tím příliš nepočítal, ale týden dozadu skočil 232, takže fazonu má skvělou. Víno má rád, to hustopečské vypije sám, nikomu ho nedá, ale dneska, protože bude ještě brzo závodit, tak si dá pouze jednu nebo dvě skleničky. Na Evropu se těší, ještě se na ní chce skvěle připravit, chce skočit ještě výše a těší se, že všechny, kteří jste zde byli, uvidí také v Praze na halovém mistrovství Evropy. Ještě všechny rozhodčí, všechny organizátory, aby se sešli zde vepředu se závodníky, udělali fotografii. Já také přijdu, protože jsem se zapomněla.